Tachovský sbor dobrovolných hasičů má po víc než 20-leté přestávce opět kroužek dětí. Jeho činnost byla oficiálně zahájena v loni v říjnu. Přihlásili se do něj téměř dvě desítky chlapců a děvčat. Takový zájem byl pro dobrovolníky skutečně velkým překvapením. Ale víc nás překvapuje, že po těch půl roku prostě ty děti zůstávají ve stejném počtu a jejich pravidelné schůzky je ve středu se zúčastnit 13, 14 dětí. Ten kolektiv je trošku stmelený už a, a, baví je to zřejmě u nás. To nám potvrdili i přímo někteří z mladých hasičů. Jsem tady spokojená a přihlásila mě na to maminka. Přihlásil mě jsem tačka a moc se mi tady líbí. Mě jsem přihlásila teta a nejvíce mi tady líbí, všechno se mi tady spíš líbí pátek 10. února se děti i jejich rodiče sešli při výročním setkání. Hodnotil se uplynulý půlrok, který byl pro kroužek víc než pestrý. Hned v říjnu se tachované vydali na soutěž Plamen, kde skončili ve štafetě dvojic na krásném třetím místě a v braném závodě pak čtvrtí. Jeli jsme opravdu s dětma, které jsme znali týden a měli jsme týden na to je to naučit a připravit, takže nás velice překvapili a potěšili. Kromě úspěšné účasti na soutěži děti například také nocovali přímo v hasičárně, byli se podívat i v novém sídle tachovských profesionálů. Byli jsme na jízdárně, exkurzi, potom jsme navštívili muzeum, zdobili jsme stromeček, jak nám tady, tak v lese zvířátkům, byli jsme v bazénu a já už nevím, co všechno. Nejlepší byla jízdárna a ještě taky když jsme spali na Když jsme byli na Psemdě v bazéně a v muzeu se mi hezně líbilo. Pravidelné schůzky kroužků se konají vždy ve středu odpoledne. Děti se při nich samozřejmě také učí, a to například uzlování či požární ochranu. Pokud to prý alespoň trochu jde, trénuje se i přímo požární sport. Momentálně třeba v garáži jednou za čas trénujeme, byli jsme vzadu na zahradě trénovat, ale nejde to tak, jako když je teplejší. Z akcí, které jsou v plánu, zmiňme například návštěvu Plzeňské zoo či exkurzi u místních záchranářů. Samozřejmostí je pak účast na jarním kole soutěže Plamen, na což se děti pečlivě připravují. Tam se budou muset naučit práci s hadícema, práci se strojem a tyhle ty věci, které k tomu souvisí. Jakým si tajným přáním všech je minimálně zopakovat výsledky z podzimu. Oni na podzim skončili v jedné disciplíně třetí, v druhý čtvrtý ze 17 družstev, takže kdyby se tak umístili na jaře, tak by to bylo ideální a, a, fantastický. Jak už zaznělo, kroužek má aktuálně téměř 20 členů. Mladí hasiči prý mezi sebou rádi přivítají i další zájemce. Dobře na soutěž můžeme s dvouma družstvama, s třema družstvama. Teď na podzim máme v plánu začít s družstvama, až budeme mít třetím líp.